Mým dnešním hostem ve studiu je jeden z nejúspěšnějších českých spisovatelů a autor cyklu o poslední aristokratce, pan Evžen Boček. Dobrý den, děkuji, že jste přišel k nám do studia. Dobrý den, děkuji za pozvání. Právě jsem se dozvěděl, že zrovna dneska je ten den, kde vychází dlouho očekávaný šestý díl aristokratky. Povězte mi, vy jste od začátku věděl, že to bude šest dílů? Ne, to jsem samozřejmě nemohl vědět. Jako neměl. neměl jste rozplánovaný ne, ne, třeba nějaký ne, ne, proces. protože je to vlastně deset let, co vyšel první díl. jako To bych musel být absolutní génius, jako abych už před deseti lety jako věděl, že to bude mít šest dílů. Nehledě na to, že předtím jsem to psal jako několik let, jako velmi nepravidelně. Jo, a ten první díl, tu poslední aristokratku. Takže, ale potom už. už tak od toho třetího dílu už jsem věděl minimálně, jako díl dopředu jsem věděl a někdy spíš dva. Už jsem věděl, co do toho dílu napíšu do toho následujícího, abych mohl navázat na ten. Takže už od toho čtvrtého už jsem věděl prostě, že už to skončím. I z toho důvodu, že jsem sám prostě cítil, že jsou tím i předávkovaný. A nechtěl jsem prostě tak Ono je když se tím předávkuju já než potom čtenáři, jako aby to vycházelo v nákladu nějakých tam tisíc výtisků a řekli si je za řistokratka, už to nikdo ne, ne, to, takže skončilo, ono to k tomu spělo prostě a to už jako nejde do nekonečna, jako jo je v historii spisovatelů mnoho a mnoho silných slov, že už se ke své postavě, ke svým postavám nevrátí. Je to definitivní rozhodnutí, nebo máte otevřená zadní já jsem právě třeba nad tím jsem přemýšlel, že si říkám, určitě se mě na to budou ptát, jako jo. V této chvíli vám říkám, že to pokračovat nebude. Já si ani nedokážu představit, jako ja, jak, já už jsem opravdu tím tak tak předávkovaný, jako jak by to. A teď ještě důležitá věc. Já si neumím představit, že by to šlo dál, že bych třeba skočil, to končí v roce uh, 1997, kdy ještě v podstatě nejsou mobilí, není nějak internet, je, já tam vlastně jsou jenom faxy, které tam třeba hrajou roli fax a tak. A já tady těch, z těch moderních technologií mám Těch sítí, jako hrůzů, nebo nepoužívám to a nedělá mě to dobře. Já si nemím představit, že to je teďka prostě v této době. A oni tam na té aristokrace prostě ty podivné postavičky používají, mobily a, a, a Instagramy a takové věci. jako jo. Nevím. Ale a, takže ta série končí, je na ní napsaný opravdu, teď jsem se ještě schválně pro jistotu ujistil, než jsem sem šel, že jsme to tam napsali. Že je tam napsaný konec. Jo, protože v těch předchozích dílech, protože už jsem věděl, co to bude, dokonce i ten název jsem vždycky napsal Aristokratka, tak je to jak je to v Jamesi Bondovi. Aristokra, aristokratka se vrátí v díle Vlna zločinnosti na zámku Kostka. To jsem měl potom už ve všech těch knížkách, že se vrátí v nějakým. A tady už je opravdu konec. Nicméně, a, jako takto. Úplně poslední díl to není, protože už mám rozepsaný a, takzvaný prequel, čili díl, který se, který se bude odehrávat v roce 83, a protože, jak už mi bylo řečeno, zkušenými uh, PRisty už dřív, já jsem chtěl tu knížku jednu, jeden z těch dílů, tam nepoužít slovo, aristokratka, oni už mě řekli, že to je brand, že to je značka, že už tam musím být vždycky to aristokratka. Tak tam bude, tak to bude aristokratka v roce 1983. A možná s podtitulem Tenkrát v Československu. Mm -hmm. jo, bude se to zase odehrávat na Zámku Kostka. A mm, tak, nechtěl bych se do toho nějak zamotávat, ale jako, abych nad oni se mě ptá, jak to teda bude? Co to bude, když už to jako říkáme? Já říkám, dívejte se. Vracím se do krásného období svých gymnaziálních let, úžasných 80., první poloviny 80. let, s tou úžasnou hudbou naší... S Helenou Vondráčkovou. S, s, Helenkou Vondráčkovou, prostě s Hanou Zagorovou, Petrem, Petrem Reskem. Jako do té knížky to bohužel, jako, jako že by to bylo jak ty hrací dětské knížky, že to zmáčky, máčky z to k tomu zahraje, to ne. Ale prostě je to ta doba, jako jo. A je to doba samozřejmě socialismu a nějakého sledování a tak dál. Nicméně, co říkám, protože v té, v té svojí sérii se používá pro návštěvníky slovo mufloni, který já jsem teda nevymyslel, když jsem přišel na ten zámek do Milotic z roce 92, tak se běžně používalo všude. Jo? A, a Takže ho tam používám a teď ho, jako, když tam chodí za mnou návštěvníci si to podepsat, tak už, nebo mě píšou, tak už píšou mufloni, jakože se o, sami nazývají muflony. Tak v tom prikvelu bude vysvětlený, proč se těm muflonům říká mufloni. Tak, tak to si ale počkáme, až No, než tak než jako rok určitě, vyjde. rok určitě. Ne, jako to mi právě dva. řekněte, jak jste daleko a kdy to před pokračování můžou čtenáři očekávat? Já, já to nedokážu říct. Já mám, já mám dvouletý, vždycky to vycházelo, vlastně to vychází po dvou letech, jo, ty díly. Jenom ta jednička vyšla a tu dvojku, protože jsme v podstatě, nebo já jsem to ušmikl z té jedničky, jenom protože nemám rád tlusté knížky. Což je tady, teď jsem napsal tak tlustou knížku Já říkám, že jsem se zbláznil. Prostě to, to je strašně tlustý. Zradíme jako. čtenářům, že ten poslední díl má Jakých 300, 300 stránek. 324, no. 324 stránek je slovo konec, ano. Jo, ale Co když to koupí, tak do to nemusí, jako jak třeba do půlky, jako jo, pokud nemají. Tak, uh, ale protože jsi říkal, je to prostě poslední díl a chtěl jsem tam vyřešit spoustu věcí a, a čte dělán. čtenářky a čtenáři jako budou uh, ještě jenom, abych k tomu teda řekl, jako je to ten poslední díl a vzniknou tam ti, kteří četli tu sérii celou a v podstatě prodalo se jí asi půl milionu těch pěti dílů. A asi to četlo víc lidí, jako jo, protože si to, půjčujou, si to půjčují. Oni si to nekupují. Oni si, si to, to nekupují, nekupují oni si to půjčují mezi sebou. Jako jo. To je prostě to, to, to je zprostěárna. A proto jen tam věn, to, co jsem vám napsal do té knížky, nepůjčovat, jako nechat si to pro sebe. Je, ty máš ale sokratku, si, si to půjčit. Ne, kup si to pěkně. Jak <laughs> <laughs> je z něčeho žít, jako mi šlapem vodu. A takže, e, a teďka jsem se zasekl... K čemu, Ale já se vás na něco to... zeptám. Je to, já už to z toho vyplynulo mnoho, mnoho otázek, na kterých se chci zeptat. Jak jste zmínil, vy už jste od roku 92 kastránem v Miloticích. Ano. Jak se vám daří kloubit to občanské povolání a potom ta práce spisovatele? Ví, víte co, je velice, jako velice jednoduše. Pro mě je to relax. A já e, opravdu, jako už starší člověk, a stávám sám od sebe dost bezo, jako třeba ve čtyři v půl paté. Takže já si prostě v pět s čistou hlavou, vyspaný, protože chodím spát v devět, zavřu, zavřu slepice svoje a husy a jdu spát jako a, a zimně někdy i v sedm hodin, prostě jako malý děcko, jako mimino. A, a píšu maximálně dvě hodiny do těch sedmi. Jo, pak už se to jednak nedá a jednak ten styl je takový a dost takový jeden z těch čtenářů nebo tak, že mu to připomíná. Prostě říká, že to je jak běh na 100 metrů, že to je prostě strašně intenzivní. Jo, takže já jako než napíšu, já denně napíšu max půlku stránky tady v té knížce, víc ne. Já toho napíšu víc, ale já to pak druhý den promažu a tak. Takže ono to nejde, že bych si sedl prostě a psal třeba pět hodin, jako, nebo Dýma, nebo Balzák, prostě když ještě u toho stál, to nekápu. Takže jako, máli knížka aha. 300 stránek, tak jste na ní strávil 600 dnů práce? No, tak ono to tak odpovídá. Jako, jo. dva roky. No. No, ono by to tak odpovídalo, jako jo. Takže, no, protože ono to přes ten den, jako na tom zámku, jako fakt jako nejde. Protože těch problémů je, t -t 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 se vám, každý den se vám něco pokazí, ale každý den prostě cokoliv. Teďka tam, kde máte tec, tak neteče. Kde tec nemá, tak teče. Prostě furt se něco ucpává. Jako. A teď použiju, protože se na to, když tak si to vystříhnete, teďka použiju, jsem se a co, co, co je taková náplň práce Kastelána? Tak já v podstatě už říkám, že já posledních deset let už jenom vyvážím hovna jo, tak můžeme to tady vystříhnout a píp a e, protože nám s, e, máme čím dál tím víc návštěvníků opravdu, jako se nám to zvyšuje ty čísla, jako úplně ne, jako neuvěřitelně takže s, máme i víc tady těch věcí no a on to nikdo jiný nechce dělat jako jo, teďka jsem našel naštěstí dva, k nám přišli noví zaměstnanci kterým to nevadí, jako jo takže, takže tak a, ale opravdu je těch všelijakých a, jako i tam musíte jít a tam a s někým mluvit a tak dále. A, a něco i sám udělat, jako a posect a tamto a tamto. Takže e, já končím v té sezóně, která je v podstatě od dubna do, do konce října, já končím večer, e, opravdu jako večer, v sedm se zam, zamče brána. A už není pomyšlení, abych já prostě se zasoustředil, prostě na to, abych si sedl prostě a, a začal psát. Já už prostě úplně úplně jinde. Jako, jo. Já se musím vyspát a, a, dostat to z té hlavy. Jako, jo. Nebylo by řešením pro úspěšného spisovatele, který prodal takové množství knížek, už se věnovat pouze té literární činnosti? Tak, dívejte. Pro mě, pro mě už ne. Pro mě, prostě já, jsem, já, já, už jsem tam prostě tak tak zakomponovaný, jako na tom zámku, jako tak v podstatě tam žiju 30, třic, let, jako díl jsem nikde nebyl je mě 650, jako jo, tak díl jsem nikde, nikde nežil. Ani v rodném domě, kde jsem byl do 20. Jo. takže já prostě si nedokážu představit ani, že bych jinde jako bydlel. Jo. Nehledě na to, že teď, teď, dobře ano, teď posledních těch 8-9 let je to bestseller, prodává se to, vydělává se to, no ale jako Víte, jak Vy to se je. se to rozdělí do měsíců, tak No, to... tak je to furt dobrý, jako, to je furt dobrý, jako, jo, ale... ale... Ale dneska jste a zítra nejste, jako u těch čtrnářů nevíte, jako jo, za dva roky už si řeknu, o, o, budou zývat, jako, že už je to nebaví, jako jo, takže uh, to já zase se nechci prostě do toho tlačit, abych, jako říkám, musím psat, prostě musím vydělávat, vůbec, mě to právě vůbec netlačí, jako jo. A chodí uh, za vámi do zámku v Miloticích lidé chodí, právě díky chodí, aristokratce? Chodí, chodí si podepsat, chodí si podepsat knížky, nejvíc, a to tam dejte, nejvíc miluju ty, kteří si přinesou všech těch pět dílů a teďka už vlastně ode dneška všech šest dílů a, a, a já jim to podepisuju a, a, oni se omlouvají, oni říkají, my jsme vám, my jsme si přinesli všechny díly a říkám, ale takový já miluju nejvíc ze všech, protože vím, že si koupili pět knížek, jako jo, teď šest už vlastně, takže, takže chodí, někdy jako napíšou, že by se chtěli stavit a někdy přijedou jenom tak jako na, jako na pas blind a to si většinou přivezou jenom jednu. Oni říkají, víte, my jsme nevěděli, jestli vás tady zastíhneme, tak, tak, tak jsme vzali jenom jednu, ale my máme všecky. Já říkám, tak to je v pořádku. Jako, jo? <tějí> Slovní ujištění. Staví. Ano, ano. Ano. Podle aristokratky vznikl už první film, byl v kinech. Jestli tomu dobře rozumím, teď se natáčí druhý. Ještě se nenatáčí. Nebo bude se natáčet. Bude se natáčet. Bude se natáčet v Dubnu a většinou u nás v Miločicích. Teď už tam byli, ono už se to vědělo, že se to bude natáčet, ale teď minulý týden tam... Už byl sám mistr Vejdělek se mm -hmm. svojí architektou už tam, a chodil tam nějak víc, než než tam chodil při tom prvním. Tak si myslím, že to fakt bude jako, jako delší natáčení. Než bylo, mi? I když to bylo nejdelší, jako, no v té zimě to bylo strašný. Uvidíte, jako, mi, tak... jak jste spokojen, jak dopadl film. A ten film je totiž, víte co, já jsem jim to. Prodával s tím ty práva že do toho ani nebudu mluvit jako nijak že jim to prostě Udělíte si s tím co chcete Ani jako na to nemám jako jak, Že napíše scénář tak nikdy jsem to nedělal tak jsem nebudu machrovat že napíšu scénář jako jo A ještě oni většinou to chcou aby to bylo za tři měsíce a řeknu jo tak za tři roky vám to třeba dám A nebudu vám dělat 27 verzí, jak byste zvyklí jako já to napíšu a šluz Ale uh, To za první neumím to a nebudu se to na tom učit a, a pak to nebudu s někým konzultovat, to za první. A za druhý, fakt, jako to píšete vlastně znova, tu knížku, toho, toho já bych nebyl schopný. No, ale jako prostě k tomu, tak víte co, ten film je strašně takový milý. Já když se na to dívám, tak je to prostě strašně takový milý. A tady zrovna se díváme na, na Elišku Balcerovou, oni jsou tak, oni jsou milí strašně i v civilu, jako jo. To bylo tak strašně milý. No tady, ano, tady ta skvělá Táňa Wilhelmová nebo Diková. Jo, to, to, a strašně i příjemní lidi, takže pro mě to natáčení bylo fakt jako jedno z nejlepších, nejhečích natáčení, až na to, že se to točilo v zimě. Ale už ti producenti sami řekli, že už nikdy nebudou v zimě točit žádný film. Nikdy. Takže další filmy aristokratky bude li jich ještě víc než ty No, dva, tak, tak, vlastně. tak tento, co bude se točit, jak sebe točit v dubnu, takže to už bude jaro, jako u nás na Jižní Moravě, když jedna paní se mě ptala, jestli tady jedna, kde bydlím v hotelu, tak jsem řekl, že Milotice u Kijova, no, říkají, jo, to je na severu. tak říkám, ne, my jsme ten nejjižnější vůbec, jako co existuje, takže, takže to už bude u nás jaro, jako to u nás bude hezky, teplo, takže to bude takový i z tohoto důvodu. Jako, jo. Vy si vychvalujete herce, kteří v aristokrace hrají, Táně Diková, Vojta Kotek, Eliška Barcelona, Hinek Čermák, který vidíme. Měl jste nějaké typy na obsazení, kdo byste chtěl, Vůbec, aby ty vaše postavy Ne, to, měl? Jako, to bylo jako, sak, jako, dívejte se, já jsem borec z dědiny, jako jo, z Milotice, to má dva, jako a teďka bych, ještě, že jako vzali producenti Jiřího Vejdělka, prostě režisera, a já se má do, a já došel za, za, tím Jiřím Vejdělkem a řekl, podívejte se, pane Vejdělek, tady máte, tady máte herce a ti v tom budou hrát, jako jo. To určitě ne, ale já, když jsem psal, tak jako jsem žádný představy neměl. Ani jsem hlavně nevěděl, že se to bude filmovat, že? Takže jsem neměl, takže ten casting dělá si samozřejmě jako režisér. Nebo ve spolupráci asi s producentama, nevím, jak to jako probíhá, jako jo. A lidmi máme jenom dobrý herce, jako tam nemůžou udělat. Chyby. Je pravda, že máme tu nejlepší hereckou školu, když se podíváme na tu plejádu herců, které máme oba dva rádi. Septám se ještě na jednu věc k aristokratce. To jsme si vysvětlili, že tohle je poslední díl, že píšete ještě ten prequel. Máte jako spisovatel ještě další ambice, jiná témata, jiné postavy, jiný žánr? No, už jediný Nobelovu cenu, <laughs> už nic jiného. <laughs> no, to je, no, jako... je ocenění, ale jasně, tvůrčí ambice, myslím. Ne, uh... Víte, psal, co, víte, co, já teďka prostě se budu s prominutím fakt jako drbat s tím prequelem, jako, který chci, aby byl jako, jako dobrý, zase aby byl zas tak čtivý prostě a vtipný. A, a, a pak nevím, mám jako mám, mám, v hlavě něco, něco jako bych to řekl jako divadelní hru prostě. Tak bych to chtěl zkusit. Protože to nemusíte dělat ty popisy, a tam jenom napíšete Karel, dvojtečka, uvozovky dole. Už za tebou jdu ze schodu, teďka mluv no něco. Tam už nemusíte, se mě to takový jednodušší. Jako, jo, a bylo by to, ne, jako, víte co, to je takový nápad, mám, prostě, mám námět. Mám námět, jako, jo, ale jestli to někdy bude prostě, to, si to bude jenom načtení, nebo se to někde bude hrát. Ale to fakt nevím, to ještě dál. Ale to jako zase něco přijde, jako asi. A když nepřijde, prostě tak nepřijde, jako jo. Mě naopak fascinují fascinujou ti spisovatelé, kteří, kteří toho prostě nechali strašně, jako rychle. Vemte si u nás třeba Petr Bezruč, sleské písně, Šlus, Otokar Březina, jako pět básnických sbírek takových, a nechal toho asi v 35 jo hmm. tak takový J.D. Selinger prostě který psal který byl ještě takový tvrdák že psal A od roku 65 Nepublikoval jako přitom v Americe se paní on furt šíli, asi tím spíš a umřel 2010 a on každý den psal několik hodin ale prostě byl takový tvrdý, že nepublikoval, jako jo, takže to jsem měl, já teda asi ten případ nebudu jako, <hým> že já asi tě teda něco psát budu a když o to bude zájem, tak to budu publikovat, jako jo. Vaše knížky jsou neuvěřitelně čtivé, což dosvědčuje, o tom je ten prodaný náklad. Kdy, kdy, kdy jste začal psát, co vás vůbec vedlo k tomu, že jste začal psát? Teď co? Na to, co jsem si taky na tuto otázku myslel, že se mě určitě někdo zeptá, tak, tak já teď budu parafrázovat Foresta Gampa, jak on říká, prostě se mi chtělo běhat. <laughs> jak tam fun běhal skrz tu Ameriku. Tak já řeknu, prostě se mi chtělo něco napsat. Jako jo. Ne, já už jsem předtím vydal pod pseudonymem knížku v roce 99, ten denní Kastelána. A, ale pak jsem zjistil, jako to v podstatě jako zapadlo, to bylo nějakých tři tisíce, jo, pět tisíce se toho prodalo, jako nic a až potom jsem začal psát jako tady tu aristokratku, kterou jsem psal třeba 7-8 let, jo, ten první díl, ten první díl a, a tak a, jsem si říkal, to bude v podstatě to stejný, ale zjistil jsem, že jako ten Deník a je takový, takový temnější, nebo temnější, ten je temný, Jo a teď já nevím jak se to stalo Že jsem přešel úplně V podstatě se to otočilo jako jo že Já píšu jenom tady toto Prostě kde tam musí něco prostě furt cinkat prostě a, a, a tak jako jo Nevím Víte mělo to tři ve v podstatě jsem mi začal jednu verzi ta se mě nelíbila druhou verzi nelíbila a Až jsem napsal tu uh, Tu třetí verzi a napsal jsem ten úvod, kteří čtenáři znají, protože on je v, každé, v, každém tom díle. Jmenuji se Marie Kostková, Kostky a tak dál. To je v každém díle. Tak, uh, tak, už jsem viděl, že... A pak jsem napsal asi první ty tři, protože to jsou, to jsou denníky její. Tak jak už jsem měl asi, já nevím, z těch šest zápisků těch denníků. Říkám, toto je ano, toto je ten styl. Jako. Já jsem věděl, o čem ta knížka bude, ale není důležitý, to sám víte, jako, protože píšete taky. Není důležitý, o čem píšete, ale jak to píšete. Jako, hmm. jo. Takže jsem prostě našel ten styl prostě těch krátkých, kratších a nebo delších zápisů, jako denníkových prostě, jo. A hodně takových prostě natlačených těch věd a tak dále. Jako, jo. Takže, tak, takže jsem věděla a v podstatě pro mě pro mě to byl relax a je to... A, a, a jsem stále stojím v němém úžasu, pro kolik lidí to relax je taky, protože mě píšou. Jako jo. A když se mě prostě ptají, jako, určitě byste se taky zeptal, by na to došlo a vás předběhnu. A čím si to vysvětluju, jako jo, tak, tak já, jak, co mám, tak, tak jedna paní na zámku, přijela z Prahy, jako, ne, teda asi kvůli miloticím, jako, nebo mě, ale přivezla si knížky na podpis. A oni se mě, ty lidi, většinou ptají, prosím vás, a kdy, kdy bude ten další díl, my už na to čekáme. Jako jo, a já vždycky říkám, víte, já nevím, já píšu pomalu, a já to, to, to tak, a on říká, hleďte se, pane, to musíte vydat, lidi, lidi si potřebují odfrknout, jako jo. Takže je to asi tím, že ti lidi si fakt jako potřebují Prostě chvilku odpočinou do, jin, do, do jiného světa. A hlavně žádný depresárny. Jo? A teď posledních tři, čtyři roky si řekněme zrovna ta realita je prostě pro mě naprosto šílená. Pro každýho. A já sám v sobě cítím takovou neurčitou tíseň. Prostě. Takže tady se dostáváte úplně do jiného světa. Jako jim se furt něco nedaří, furt se jim něco kazí a tak. Hmm. jako jo. Lidi se zasmějou a a aspoň tak, proto já nemůžu číst, jsem zjistila teď poslední čtyři roky, jako knížky, který jsem, uh, už mám takový prostě seznam kníže, který si, neříkám, že si je přečtu celý, ale už jsem je přečetl moc krát a že si je třeba jenom prolistuju a přečtu si nějaký kousek, jako jo, tak třeba uh, 1984 od Orvela. Hmm. No já jsem to začal číst, mě se z toho udělalo úplně zlé. Jako, těžká jo. Četba. Jo, ale, ale je spousta takových knížek. Jako já teďka spíš teda radši tu babičku, kde se nic nestane. jako jo, jenom ta, teda ta Viktorka umře, ale jinak je to všechno dobrý. Jo, a takový prostě opravdu neříkám přímo vtipný, ale prostě v, aspoň minimálně jako optimistický ty knížky, nebo nedepresivní. Jako jo. A teďka, když se podíváte... <hým> Protože já, když se e, průvodci naši, co jsou, tak, tak si berou, když, když je volnic, tak oni si berou samozřejmě knížky, když mají čas, chvilku, 10-15 minut před prohlídkou, tak si to čtou. A mě zajímá, co čtou děcka ve 20 letech. To jsou samo ty, ty trillery, jako, jo, nebo detektivky. Já si přečtu jenom záložku. A mně už se udělalo úplně zlé, jako jo. Našla se těla dvou zavražděných, bestiálně zavražděných dívek, vykuchaných, já nevím co, masový. Čím brutálnější vraždění. No přesně, to je, prostě, to je, prostě, brutální, jako všechno. Na mě je to brutální. jednou jsem si dokonce jednu tu knížku počil. A jste si nekoupil? <laughs> ne, že, si, a, že, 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 to zkusím. Že to zkusím. A ona mě zrovna říká, ta průvodkyně, to se vám líbit nebude. Protože ví, jako, co, tak já jsem, já jsem se to fakt zvládl jsem 20 stránek, jako. nešlo to. Jste zmínil, že do dneška vlastně v úžasu sledujete, jak jsou ty vaše knížky populární, ale zeptám se, překvapilo vás to, když ten první díl měl takový ohlás a jaký to byl pocit po těch třeba osmi letech práce vidět, že to jde na dračku? Já vám řeknu, víte co, ono to nebylo tak, že by to vyšlo, že by to vyšlo v září 2012 a v říjnu už by všichni šíleli a, lítali jak splašení za aristokrat. Byla to ta šeptanda, o který to byla jsi... Tak, to, to, šlo pomalu, prostě vydalo se 1500. Do Vánoc se to prý prodalo a dělalo, dělal se dotisk, nevím, 1500. Říkám, no tak to jsme tam, kde, kde prostě si myslím, že, že to skončí. Jo, ale potom Potom ještě se dělal dotisk někdy na jaře 2013, ale já už jsem měl ten druhý díl, ten ve Varu, s tím, že se právě ozval kosmás, že, že chce ten druhý díl do toho knižního čtvrtku, což je i dneska vlastně, v kterým, a od té doby jsou všechny ty knížky v knižním čtvrtku, že by ho chtěl a že prostě chce náklad pět tisíc výtisku. Já říkám, no výtisků, no to je naprosto šílený, jako to, to není ani možný, že oni to chcou. Ale potom uh, jsem dělal rozhovor, nevím, jestli tady můžu říct, aspoň jméno toho novináře s Tomášem Poláčkem. To se potom sešlo v tom září 2013. Dostalo to tu cenu pro humoristickou knihu roku. Jo, A ono se to tak nějak sešlo, takže ona, když vycházela ten knižní čtvrtek, to jsem byl taky v Praze, jako té doby jsem tady nebyl, a... Uh, a dneska na něj jdu, na ten knižní čtvrtek. Uh, takže, uh, takže, se to najednou, a, teďka se, te, a teď se to ale teda rozjelo před těma Vánocama 13, teda strašně to mě jenom volali z nakladatelství, říkám, my, my děláme dotisk jako, my děláme dotisk 50 tisíc a, a, takový, to už šly prostě takový, takový, cifry. Jako, a v jakém jo? nákladu vychází poslední? No, no tak poslední? teďka jako v tom první ty rástřely jsou vždycky 50 tisíc už jako jo. Jo, takže, no a potom se dělají dotisky, jako jo. A teďka ještě, když se objevím u vás v televizi, tak jako už to už bude úplně... Ať jako... už pustí tiskátu rovnou teďka. <laughs> no, to je, mi ještě mě zajímá jedna věc. To jsou denníkový záznamy ženský postavy. No. Jak se do toho jako muž dokážete vcítit? Do toho, jak se říká v úzovkách ženského myšlení. E, tak já, já nevím, jestli je to ženský myšlení, jako... Jako já... Jas... Tak víte co, mám dvě dcery <laughs> a manželku, hmm. takže asi velice, velice dobře. Žiju s nima celý život, jako jo, takže, takže asi to znám. Jako, víte, jaké problémy ženy řeší, co je zajímavé, jaké mají starosti? A jaké mají myšlenkové pochody a tak. Takže, takže tak. A, a líbí mě do toho opravdu seděla ta aristokratka, i protože vlastně ona je poslední potomek toho rodu. Takže ona vlastně, když umře, tak oni vymřou ten rod kostků z kostky, vymře vlastně po přeslici. A tady se to bude řešit, tady se to vyřeší, to říkám všem čtenářům a čtenářkám, že se vyřeší, jak ona vyřeší to, aby ten rod z kostku z kostky nezanikl, jako to jméno. Prostě, aby to nebylo vymřeli po přeslici, jako. No tak, tak budeme se těšit, slibuju, že si to přečtu a že si nechám podepsat i těch předchozích pět dílů. Já vám děkuji, že jste přišel k nám do studia. Rádo se stalo.